Tak děkuji. Já nejprve vysvětlím ten rozdíl, protože diváci tomu nerozumí až tolik a ztrácí se v tom. Pokud je vládní návrh, sedí tady za předkladatele ministr, který má přednostní právo a může vlastně reagovat v průběhu rozpravy kdykoliv. Pokud je to poslanecký návrh, sedí tady poslanec, nebo oni se tady střídají jak na orloji, takže jich tady sedí víc podle toho, když odejdou ze sálu a nemají přednostní právo. Proč? A já jsem rád, že na to upozornil pan místopředseda. Nemají proto, protože kdyby těch předkladatelů bylo 15 nebo 20 a všichni by měli přednostní právo, no tak se normální poslanec nedostane na řadu. Takže ono to nějakou jakoby logiku má. A to, k čemu tady došlo, a to je reakce na pana předsedu Cogana vaším prostřednictvím, je to, že kolegyně Potůčková tady měla připravený projev za předkladatele. V průběhu projednání se od místopředsedy dozvěděla, že nemá přednostní právo, vy jste to změnili, tady jste si písemně napsali, že to bude stanovisko za klub, ale ty dokumenty jste nezměnili, takže jste četli to, co... A také ten obsah tak odpovídal, podívejte se do stenozáznamu. Já nevím, jestli tam vůbec zaznělo, že STAN má tento názor. Já když jsem tady měl za klub, tuším jednou, teďka nevím k jakému tématu, tak jsem mluvil za klub hnutí ANO. To tam nezaznělo ani jednou, to by mělo být toho součástí. Takže tolik na vysvětlenou, kolega Cogan se hrozně rozčiluje a prostě nemá pravdu a to, že tady bude mluvit nahlas, tak tím tu pravdu nedožene. A základní dotaz, který já jsem měl, doteďka jsem nedostal odpověď. My se bavíme o novele zákona o správě voleb. Tam je shoda, že ta účinnost je od 1.1.2026. Můžete mi vysvětlit, proč tu výseč, která se týká korespondenčních voleb, vy jste o rok uspíšili, aby platila od 1.1.2025? To jste doteďka na to neodpověděli. Děkuju. Děkuji za dodržení.